Nefandím čirejm vývaru, já fandím Spartě. Ten, kdo nemá šampiony, tak ať si tam dá nějaký jiný houby. A ten, kdo nemá žádný houby, tak ať tam nedává houby žádný. Jirka Babica. Jirka Babica. Taková kurkuma je japonský šafrán, ale který se používá ku podivu v Indii. Je to v podstatě takový barvivo. Jirka Babica. Mozzarella to je takový sýr bez chuti a bez zápachu, ale je dost populární. Lidi, kteří hubnou, mají rád. Jirka Babica. Tak, bohužel diskvalifikace. Na start se připraví